Lidičky, vítejte v našem box openingu. Máme tady set Booster Box, nové sady Streets of New Capenna. A čeká nás tady cesta do vlastně ulic New Capenny, tentokrát ve variantě set Booster Box. Minule jsem dělal Collector Booster Box, tak se podíváme, co nás tady vlastně čeká v této sadě. A máme tady první hned na začátku úvod tady do našich rodin z New Capenny a máme tady Gala Greeters promo, které vlastně jsme otevřeli i minule v tom Collector Boosteru. Tady si můžete přečíst. No a máme tady boostery, vlastně set boostery, které obsahují karty vlastně The Set, což je vlastně průřez všema sadami Magic the Gathering. A podíváme se, jestli se nám podaří otevřít nějakou úžasnou bombu, anebo aspoň co nejvíce triomů. Krása. Tak jdeme na to. Držte mi palce, ať otevřu hodně mytiků, ať otevřu hodně úžasných trylandů. A máme tady hned první na začátku nějakou tu, vlastně to jsou art karty, které občas můžou být podepsané a tím jsou zácnější. Tak, komony budeme projíždět rychleji, zajímají nás rara, zajímají nás mytiky, zajímají nás foily. Vlastně v těch set boosterch je trošku to zpřeházené. Máme tady šanci na wild karty a máme tu první Professional Facebreaker a foila Knockout Blow. A máme tu speciální kartu a tohle je z The Set, mám pocit. A je to Oldhelm Sigurdian Outcast. Zajímavé. Tak to ani neznám, tuhle kartu pořádně. Ale koukám, že má tady nějaký Friends Forever, takže to možná nebude úplně stará karta. Vypadá to, že je to z nějakého tady New Capennského Commander setu, či něco. Friends Forever, to vypadá jako commanderská abilita. Dáme si ji stranou. V New Capenně vlastně tam dáme hlavně o to snažit se vlastně najít ty chase karty, což jsou ty dobré mytiky, máme tam několik poměrně slušných rare, ale hlavně tam můžeme otevřít také karty Art Deco a Gilded Foil karty, karty v showcaseu. A některé z nich jsou opravdu nádherné, jak jsme viděli v minulém Collector videu Nimble Arcanist, Rob the Archives a Broker's Charm. A máme to ještě Masked Bandits. A první je tady Corpse Explosion. Výbuch všech mrtvol. A máme tady Showcase Nimble Larcenist. Vlastně snažíme se otevřít co možná nejvíce těch Art Deco rarových karet, těch úžasných mytiků v tom Gilded Foilu a snažíme se otevřít alternativní art showcase u těch Trylandů, což jsou vlastně ty nejžádanější karty, ale cokoliv, co se blízká, co je hezké, is the set, tady vytvořím treasure token za tapnutí. Pokud se nám podaří jednu z těch nablízkaných úžasných karet, tak to je fantazie. Máme tady Widespread Thieving, Rare a Racer's Ring. Co se týče vlastně New Capenny, tak ty ceny té New Capenny teďko se mají dost zajímavý vývoj a teď jsem o tom mluvil, máme tu první podepsanou kartu Martha Vale. Ty jsou trošku vzácnější a máme tady full artovou zemi. Ty ceny se teď pohybují poměrně v dobrém nastavení. Samozřejmě oproti tomu boomu, který měla Kamigawa, nevíme, jestli očekáváme stejně vysoké vlastně výsledky. Tohle je fantastická karta na Limited. A přímo tady, ano, kombo, tyhle dvě karty je úžasné kombo na Limited. Je docela vtipné, že jsou tady přímo za sebou. Tak v podstatě nevím, jestli očekáváme stej a máme tady fantastický mytik Luxior Geodax Gift. Úžasný. Tahle karta umí udělat z Planeswalkeru příšery, to je unikátní věc, nikdy jsme nic podobného úplně neměli
velice zajímavý Mythic, dáme si ho tady bokem, a Gala Greeters. Nevíme, jestli se dá očekávat takový úžasný cenový boom, jaký dělá Kamigawa. Kamigawa si poslední 3 měsíce na trhu vedla opravdu fantasticky. Nejen, že si tu hodnotu udržela, ale ta hodnota vlastně navíc začala teď poslední dobou ještě stoupat. Hlavně kolektor boostery Kamigawy jsou hodně vysoké a proto od tohohle z toho setu jsme čekali až příliš na očekávání, že by to snad mohlo i překonat Kamigawu. To se obávám, že se nestane, ale co já vím, co se může stát, známe, že i ze starých setů, kterých se nikdy nic nečekalo, jako byl třeba Dragon's Maze, takže ty ceny se vyhouply nahoru a máme tady Drero Shakedown Heavy. A Arc Splitter. Tady pěkná bouchačka, můžu říct. A máme tady první kartu z The Set, Pierce Whim. Tak tohle je nějaký Lorwyn, mám pocit, a opravdu teda úžasná nostalgická záležitost, dám tady na stranu bokem. Tak víte, že i prostě ty sady, jako byl Dragon's Maze, že časem stouply, časem jak těch boxů ubývalo, že udělali dobře. Minimálně si ale myslím, že tahle sada má rozhodně větší potenciál na růst než spoustu sad, které vyšly například minulý rok. A tudíž se těším, jestli bude ta rychlost, to nasazení z Raptors Envoy, krásné, jo. To nasazení, které vlastně začalo už Kamigawa tenhle rok, jestli bude pokračovat, a čekají nás už jenom samé vlastně dobré sady Magic, protože vlastně hned následující sada po Streets of New Capenna má být krásná art karta. Má být, tohle je opravdu, jsem nevěděl úplně, co si o tom mám myslet, tohle je nádherný foil, to se jim opravdu povedlo. Tak v podstatě záleží vlastně na tom, co vyjde dál v Dominárii, protože nás čeká Dominaria United a Dominaria je plán, která je pro spoustu lidí velice zajímavá, spoustu lidí má jádo a uvidíme. A máme tady fantastický první Triland z Paras Headquarters. Tak to chceme vidět, to jsou přesně ty karty, které my potřebujeme, dám to tady k Mythicům, protože to je karta, kterou všichni hledáme, kterou všichni v tomto setu chceme. Tak v podstatě nás vlastně, i když by tahle sada neudělala tolik jako Kamigawa, ta Dominária je velice očekávaná, tahle sada má samozřejmě potenciál na růst a to znamená, že tento rok je opravdu pro Magic výjimečný a samozřejmě také fakt, že máme konec pandemie nebo respektive můžeme zase spolu hrát v hermách, tak ten papírový Magic se tak trošku vrací do hry. A ty openingy těch karet samozřejmě a ty karty jsou zajímavé. Fleetfoot Dancer, Rero. A máme tady foilové Rero Maestros Diabolist. Krása. Vytvoří Diabla 1-1, který střílí. Death Touch, Haste 1-4. Velice zajímavé ability. Krásné foil Rero. Takže opravdu nás vlastně čeká zajímavý rok toho Magicu, i Brothers War vypadá úžasný. A myslím si, že tohle nebude sada, která ten rok úplně zabrzdí. Naopak si myslím, že a spoustu lidí až přijde vlastně téhle sadě trochu na chuť, protože je tady spoustu zajímavých a opravdu hezkých karet. Takže ve finále se na tuto sadu bude vzpomínat v dobrém. Já osobně, sám za sebe, máme tady první Rero, myslím, že z Commanderu, ten je Struz. Já osobně, mě se tato sada velice líbí, já si myslím, že je nadprůměrná tato sada, velice nadprůměrná. Rivetlis Ascendancy, tohle je úžasné, jak tam sedí nahoře na tom lešení a pojídají ty párky, to je taková klasický vlastně obraz. A máme tady další, takže tady máme 3 Rera, nebo dokonce 4 Rera v jednom set boosteru. Máme tady do Commandera Friends Forever.
Takže vlastně si myslím, že pokud dají lidé to na té sadě šanci, že uvidí, že není tak špatná, jak vypadá ta iCoria díky těm Triumům, díky těm Trilandům, vlastně už budu projíždět trošku ty komony a ankomony rychleji, tak se vyhoupla vlastně nahoru a byla opravdu kvalitní. První raro máme tady Obscura Ascendenci, nějaké to vyvolávání duchů. A pak tady máme foil Metropolis Angel. Takže vlastně bude zajímavé to sledovat, jak se to bude teď vyvíjet. No. Ale co já můžu říct, tak mně se tedy líbí, za mě se mi líbí vlastně tohle sada víc, podívejte se, tento art deco a ten showcase, to jsou úžasné ty barvy a ten vlastně styl, který není běžný. Máme tady další mytik, máme tady Angel of Suffering, silný anděl v černé maně, Nightwear, a máme tady první gold kartu, bohužel jenom commonu, ale máme tady krásného Mývala 5-5 v gold provedení. To gold provedení je opravdu krásné, to se jim opravdu povedlo. Dám si to tady na stranu bokem, protože ty gold karty já je prostě miluju. Na první pohled hned jsem se do nich zamiloval. Jenom bych to dokončil, tak tady za mě, můžete si tady, máme tady ještě jako tokeny. Za mě, full artová za mě, nádherná, krásná. Za mě se mi líbí ten styl, to vlastně toho setu víc než Kamigawa. A hlavně Kamigawa je něco, co už tak nějak jako známe, na tu pláni jsme byli, víme, že je to japonské, ale tohle je něco nového. Tohle je Bazzy, Keen Negotiator. Tohle a Black Market Tycoon, tahle karta je velice zajímavá. A tahle sada tady vlastně mi přijde vizuálně nová, zajímavější, je to fresh. Je to něco, co jsme ještě neměli a myslím si, že i když vlastně ty lidé jsou trošku vždycky skeptičtí u té sady nové a neví, co přesně jako bude, tak si myslím, že tohle je zrovna sada, která se povedla a kde to trefili přesně ten styl a Magic sedí v těch kartách absolutně fantasticky. Lagrela. Co myslíte vy, jak jsou vlastně ty draft boostery, kolektor boostery, asset boostery, který byste si pořídili? Já si myslím, že co se týče ceny, tak ty set boostery na otvírání jsou úplně nejlepší. Samozřejmě ty kolektory jsou daleko lepší, pokud hledáte ty karty, ta cena je samozřejmě mnohem vyšší, ale ty set boostery jsou nejzajímavější, obzvlášť když si můžeme občas otevřít nějakou tu příšerku nebo nějakou tu věc nebo dokonce i dobrou drahou kartu ze starého setu. Pan Orfeo, The Boulder, úžasné karty. Waterfront District, Botanica Plaza a Structural Assault. Máme tady nádherný Mythic Foil, to vypadá, že je z Commander setu Kamis Obscura Oculus. Nádhera, ten je tak vyfojlený, že ani pořádně nevidím, jak vypadá. Celý v modrém, vypadá to, že tam má portál do nějaké jiné dimenze, dáme tady k těm lepším kartám. Opravdu, opravdu krásné. My jsme teď přibližně v polovině openingu. Já trochu ty komony a art karty zrychlím, protože už jsme je všechny viděli. Skoro všechny jsme je viděli minimálně jednou. A hledáme tady Hideaway Rebel Rousing Caro, hledáme tady hlavně ty nejlepší, nejkvalitnější věci. Zatím jenom jeden Triom, zkusíme, tři je myslím minimum, co bychom rádi otevřeli. Uvidíme, jestli se nám podaří otevřít, samozřejmě máme tady velký challenge, velkou soutěž, zkusíme otevřít 5 těch Triomů. A první jaro tu máme Maestros Ascendanci, podívejte se, jak tam sedí uprostřed spokojeně. A máme tu další mytik, Arcane Bombardment, tato karta je velice zajímavá, viděl jsem ji v akci a není to sranda, vám to můžu říct. Pokud se pod to schová nějaké silné kouzlo, rybičky, pokud se pod to schová nějaké silné kouzlo, tak ta karta opravdu umí otevřít hru. Zase je to enchantment, takže ne úplně jednoduché se té karty zbavit.
Tak, podíváme se, co tady máme dál. Výborně, a máme tady další triom, nebo tedy Triland. Podařilo se nám otevřít druhý Jetmir's Garden, červeno, zeleno, bílá. Výborně, dáme tady ještě Goldhound. Goldhound vypadá jako fantastická karta na draft, ještě jsem neviděl úplně přesně otestovanou, ale máme tady pejsek, hned na vás vykoukne. Ale viděl jsem ji v akci a není to vůbec špatná karta. Tak, máme tady Ognis the Dragon Slash, Haster Vashino Warrior, tříbarevný, a Little Chat, malý trochu pokec. Tak zatím se nám podařilo otevřít dva triomy a máme tady několik velice dobrých mytiků. Myslím si, že minimálně dva nebo tři z nich jsou ti lepší, z té lepší polovičky těch mytiků. Takže zatím box poměrně dobrý, uvidíme, jestli se to udrží. Rigo, Streetwise Mentor, tady kočičák. Pak tady máme Unlicensed Hearth. Tady je Exile karty ze hřbitova a roste podle čísel různých mana kostů, to je zajímavé. A krásný foilový Disdainful Stroke, karta, která se určitě vejde do několika formátů. Tak se uvidíme, jestli se nám to podaří udržet. Pokud bychom v druhé polovině boxu otevřeli minimálně jednou tolik, tak tenhle box by byl absolutně úžasný, ten opening by byl skvělý. No, to je tedy paráda. Máme tady třetí triland, Xander's Lounge. Tentokrát Grixis barvy, absolutně fantastické, máme třetí a Riveteer's Charm v showcaseu. A máme tady z M19 Transmogrifying Wand ze setu. Tak to je tedy věc. Tuhle kartu už jsem hodně dlouho neviděl. Nějaké to proměňování těch příšer, to tedy je opravdu něco. Viděl jsem to tedy v akci, když se to hrálo na Limited, a byla to tedy zajímavá věc. Tady jeden z nejlepších artů celé sady, Shadow of Mortality, si myslím, že jedna z nejúžasnějších karet, nejkrásnější v podstatě art, takový velice zajímavý, jak ho ten stín drží tam za tu nohu, to se mi opravdu líbí, to je úžasné. A máme tady dalšího Friends Forever, Cecily Haunted Mage. Vypadá další komanderská karta. Maximum hand size je 11. Tak to je opravdu efekt, který jsme jen tak neviděli. Já si tady odstraním paklík komonek, abych to něco nepřehnul. A zbývá nám 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 boosterů. Tak vlastně blížíme se do finiše. Pomalu se dostáváme na konec. A uvidíme, máme tu nádhernou foilovou full artovou pláň. A podíváme se, jestli se nám podaří dobrat se tedy tohohle z toho úžasného openingu. Jestli se nám podaří ještě otevřít nějaký Triland nebo nějaký úžasný mythic. Shattered Serap ve foilu. Určitě by bylo perfektní, kdyby se nám podařilo otevřít jednoho z Planeswalkerů. Minimálně třeba je tam tady. Teď o tom zrovna mluvím. Fantastická Elspeth, nebo je tam Obnixilis. Doufejme, že se nám jednoho z nich podaří otevřít. A něco se tam vzadu blízká. Máme tady Wire Trapping a Inspiring Overseer. To je ten špatný anděl. Ten je anděl, kterého jsme úplně nechtěli. Ale zatím tři triomy, to je... máme tu podepsaný Vico. Podepsaný art, to už je druhý. Někteří je opravdu hodně schánějí, tyhle ty arty. A máme tady jednu z nejzábavnějších karet, Extraction Specialist. 3-2 Lifelink. A máme tady Gilded Pinions, nějaký ten flying ve foilu. Takže teďko v posledních pár boosterech nám pramen, zdá se, začíná pomalinku vysychat. Ty poslední dva triomy byly fantastické, ale chtělo by to nějaký ten mythic, chtělo by to nějaké to rare, aby jsme se úplně nezastavili Boxing Ring, máme tady, aby jsme se nezastavili v našem Ginny Fae, úžasné, fantastická, a něco se tam blízká, něco jsem tam viděl svítit vzadu, a je to krásné Riveteer's Charm v gold finishi, gilded gold, nádherné, ten gold je opravdu krásný, takže již druhá gold karta
tentokrát Uncommon. Pokud to takhle půjde dál, tak si otevřeme ještě Rare, což by bylo fantastické v tom Gold Finishi. Jak už jsem říkal, tahle sada se mi hrozně líbí. Myslím si, že vlastně ta Streets of New Capenna, že jsou to vlastně takové tmavé a máme tu nádherný mythic. Já nemůžu prostě říct nic, protože teď jsme se zase rozjeli. Máme tu fantastický mythic Lord Xander the Collector. A jak už jsem říkal, tak tahle sada mi přijde a máme tu The Gissa and Geralf. Máme tu fantastický mythic s vlastně, když Eldrazi napadli Innistrad, je to ten druhý blok Innistradu, úžasný mythic, fantastická karta. Nečekal jsem, že něco takového tady uvidím, ale je to opravdu pěkné. Vlastně, jak jsem říkal, tak tahle sada New Capenna jsou to vlastně takové tmavé barvy, podobné jako byly v Innistradu, nicméně tady nádherný Full Artland. Tady se zdá, jako kdyby v podstatě ty barvy těch rodin a toho světa se prolínaly v těch temných uličkách a svítily, což se mi zdá jako mnohem lepší volba, než byl původní Innistrad a mnohem více se mi tato sada líbí, než vlastně takové pouze ty tmavé sady, temné. Ty barvy opravdu dělají hodně, si myslím. A myslím si, že byla dobrá volba v Kamigavě a tady ve Streets of New Capenna vlastně tyhle barvy trochu oživit. Fight Rigging a máme tu foilové raro Unleash the Inferno. Takže pořádné pálení tady draků a příšer a všeho možného, jak se to má dělat. Zbývají nám poslední tři boostery. Ke konci ty mythiky nám začaly přibývat a začínám přibývat ty dobré mythiky, což je super. Zkusíme ještě v těch posledních třech boosterech něco otevřít, zkusíme najít nějakou poslední show nakonec, jestli nám to vylepší náš booster box. Topiary Stomper a Maestros Initiate. Bylo by fantastické zkusit otevřít ještě aspoň jeden triom nebo nějakou setkartu, která má ještě vlastně peníze. Tady mám setkartu, mám tady do svých setkart, vlastně to byla ta třetí. A bylo by super, kdybychom otevřeli aspoň ještě jednu. Myslím si, že ještě jedna by se tam mohla objevit. A máme tady Scheming Fence, Raro, Human Citizen a Nimble Larcenist. A máme tu znovu Hagrild. Zase Raro do Commanderu Friends Forever. Poslední booster. Lidičky, já vám děkuji za sledovanost. Podívejte se na tu krásnou mycinu. Děkuji, že jste se podívali na tento opening. Doufám, že se vám tento opening líbil. V budoucnosti jich stále může být více a více. A uvidíme se vlastně příště Rigo Streetwise Mentor. Uvidíme se příště v dalším openingu, budu se na vás těšit. Hlásí se Filip z Najády a přeji vám krásný den. Čau, čau.